K závěru třineckého magazínu se protančíme s elánem. Ve spolupráci s třineckým tanečním oddílem jsme pro vás připravili 4dílnou minisérii tanečního opakování k plesové sezóně. V prvním díle si připomeneme základní kroky valcu a valčíku. Tak tedy s elánem do tance. Vážení televizní diváci, dovolte mi, abych vás přivítal při natáčení našeho tanečního pořadu, ve kterém budete mít možnost si zopakovat před taneční sezónou pár základních tanců, tak abyste na plesovou sezonu vlastně byli připraveni. V našem prvním díle si zopakujeme anglický valc. Dovolte mi, abych představil náš prezentační pár Daniel Krysa a Veronika Burková, kteří vám tento tanec nyní předvedou. Anglický valc, který se tančí ve 3/4 taktu. Nyní vám náš ukázkový pár zatančí celou variaci. A 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Základní variace do anglického valzu se skládá ze dvou částí. Otáčka vpravo a základní kroky. Nyní vám partner předvede pánský krok. Začínáme pravou nohou vpřed a pravá točím, přísun, levá točím, přísun, základní krok 2, 3 a druhý 2, 3. Takto můžeme celou variaci opakovat znova. Nyní mi dovolte, abychom si také zopakovali kroky dámy. Dáma začíná zády do směru tance a začíná levou nohou vzad. A levá vzad, otočím, přisunu, pravá vpřed, otočím, přisunu, levá vzad stranou, přísun a pravá vzad stranou, přísun. Děkuji. Nyní si vysvětlíme taneční držení. Důležité zásady. Dáma je předsunutá na pravé straně partnera, tak aby její pravá špička směřovala mezi chodidla. Toto taneční držení se používá jenom pro standardní tance. Dále je důležité, aby hlavy byly v levé straně a lokty přibližně stejně vzdáleny od země, i od partnera, i od partnerky. Nyní si tento tanec zatančíme na hudbu. My darling, I hunger for your touch, a long, lonely time. Pro zpestření vám Daniel s Veronikou zatančí krátkou ukázku anglického valzu v soutěžní formě. My love, my darling, I hunger for your touch, a long, lonely time. And time goes by so slowly, and time can do so much. Are you still mine? V tomto díle si zopakujeme ještě druhý standardní tanec, kterým je vídeňský valčík. Tento tanec nesmí chybět na žádném plese. Dovolte mi, abych vám představil další ukázkový pár, kterým je Daniel Sokol a Kristýnka Mužná. Tento mladý taneční pár vám nyní celou choreografii do valčíku zatančí nejdřív na počítání. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Děkuji. Nejdříve si opět ukážeme kroky partnera.
Partner tančí 4x balance na místě, 4x půlotáčku vpravo. Začíná pravou nohou vpřed. A 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1 točím 3, 1 točím 3, 1 točím 3, 1 točím 3. Děkuji. Samozřejmě jsou také důležité kroky partnerky. Partnerka začíná zády do směru tance a zrcadlově tančí stejné kroky jako pán. Začíná levou nohou vzad. A 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1 točím 3, 1 točím 3, 1 točím 3, 1 točím 3. Děkuji. Taneční držení pro standardní tance se nemění, takže tento taneční pár vám zatančí valčík ještě jednou na hudbu. Opět máte možnost se podívat na ukázku soutěžního valčíku. Tento taneční pár patří mezi nejmladší taneční páry s nejvyšší vytančenou třídou v České republice. Děkujeme vám za pozornost a v příštím díle se můžete těšit na o něco atraktivnější latinskoamerické tance, kde uvidíte čaču a jive. Krok sum krok jsme se dostali až do cíle. Mějte se dobře a sledujte Třinecký magazín i za týden. Naschledanou.